Čau. Já vás vítám u nového videa a dneska jsme zase vyrazili na jeden pump track, konkrétně do Nového Města na Moravě. Takže jo, vyrazili jsme ráno z Prahy, kde bylo asi 12 stupňů, krásný sluníčko. Jsem na Vysočinu, kde překvapivě je zima jako prase, je tu asi 5 stupňů a počasí je takový bídný. Ale pump track je velký, pěkný, takže si jdeme zajezdit trošku. Dát nějaký zhodnocení. Na tenhle ten pump track jsme se docela těšili, protože už jsme to dlouho měli v hledáčku. Je to jeden z takových větších pump tracků u nás, ale klasicky to trpí takovýma těma neduhama, na který si většinou stěžujeme, takže trošku malý boule, malý klopenky, ale zase ten pump track je docela velký a dalo by se tady vymyslet asi docela dost transferů, takže to zase to trošku zvedá. Takže za mě takový střed 5 bodů. Jo, já souhlasím, je to takový průměr vlastně z toho, co jsme měli možnost vyzkoušet. Ale vzhledem k počasí, jaký teďka je, tak si myslím, že je pořád super a líbilo se mi to. Jo, ježdění v prosinci, to zase není tak špatný. A tady hnedka vedle toho pump tracku je takový nějaký flow trail, takže když už jsme tady, tak tomu dáme taky pokus, byla by to škoda, myslím, to nevyzkoušet. Já vidím už úplný hovno. Jsem šeroslepý, já starý lidi, vole, hůř vidíme. Pojď! Díva, ty jsi chytil nějaký bikrosový maníry. Dabluj, dabluj! Jeď! Obluj! A jako nebyl úplně špatný. Střih, druhá část videa. Jdem na to. Už docela dlouho jsem dostával od vás různý
dotazy na to, jestli někdy budu mít nějaký merch nebo jestli něco takového plánuju. Ale vlastně moje představa byla taková, že chtěl jsem vytvořit něco, co bude trošku silnější než jenom to, že na nějaký produkt napíšu Jakub Wenzel nebo něco takového. Chtěl jsem vytvořit značku, která bude mít nějaký vlastní příběh, za kterým si já budu stát a doufám, že vy se s ním budete moct nějakým způsobem ztotožnit. Takže proto mám fakt radost, že dneska konečně nadešel ten den, kdy vám můžu představit to, na čem jsem pracoval docela usilovně teď posledních několik měsíců a že vám můžu představit svoji novou značku Dirt Omen. Tahle značka je vlastně vyjádření toho, co mě provází většinu mýho života. Dirt samozřejmě znamená hlína, špína, ale především ta disciplína, který se věnuju nejvíc. A Omen je vlastně nějaký osudový znamení nebo dokonce nějaký proroctví nebo věštba, což vlastně na mě docela sedí, protože myslím, že tohle, co dělám, mi bylo nějakým způsobem souzeno. A teď už konečně vám můžu představit ty produkty, které jsem si pro vás připravil a budou to první produkty pod značkou Dirt Omen. Jako úplně první je to tričko, který už mám teďka na sobě. Já mu říkám Signature a je to vlastně proto, že je tam všechno, co nějak souvisí s mým ježděním. Takový můj signature trik, 3-6 no hand, můj lokální spot a samozřejmě to tričko ještě doplněný malým podpisem a logem Dirt Omen, pochopitelně. Takže tohle si myslím, že se fakt hodně povedlo a doufám, že i vás to bude bavit. A jako druhý mám ještě jedno tričko, který je hlavně s logem, vepředu malý Dčko, Dirt Omen. A je to ten baseballový střih, nebo baseballový styl trička, který mě docela hodně baví. Šedivá s černou, takže je to decentní. A na zádech potom velký logo Dirt Omen. A další produkt je něco, z čeho mám možná úplně největší radost. Jsou to tyhle rukavice. Možná, že jste si všimli, že v průběhu roku jsem zkoušel různé rukavice a někteří z vás se mě na to i ptali. A tyhle od italské značky Forn mi sedly úplně nejvíc a proto jsem se svoje první rukavice rozhodl vyrobit právě ve spolupráci s nima. Já vlastně u rukavic chci hlavně to, aby byly opravdu tenký, aby mi dobře sedly na tu ruku a aby mi dávali takový pocit prostě druhý kůže. Proto jsem zvolil tuhle variantu vlastně bez zapínání. Ty rukavice skvěle sedějí. Ten design je takový hororový, potemnělej les. Myslím, že se to hodně povedlo. Doplněný samozřejmě logem Dirt Omen, jak jinak. A poslední produkt jsou ponožky, což je jedna z věcí, na kterou jsem docela hodně vybíravý, abych mu řekl pravdu. Proto jsem zvolil v Čechách vyrobený ponožky v takovým polofroté modelu. A vlastně hodně důležitá věc pro mě, když jezdím, je to, aby mi ty ponožky neklouzely v botách. A můžete si být jistý, že tyhle ty ponožky budou super jak na ježdění, tak i na každodenní použití. Tak jo, to už je úplně všechno. Já doufám, že vás tahle značka bude bavit stejně tak jako mě. A všechny ty produkty teďka můžete najít na www.jakubwenzel.com. Takže mrkněte se tam a dejte mi vědět, co z toho se vám líbí nebo nějaký váš názor na to. Tak jo, protože rameno se taky zlepšuje, tak se můžete těšit, že v dalších videích bude víc a víc ježdění. To je úplně všechno pro tohle video. Díky moc za sledování, mějte se pěkně a hýbaj na jakubwenzel.com. Tschüss!